Už je tomu extrémně dlouhá doba, co jsem naposled tady na tom kanále něco vařil. No, vařil, jak se to vezme. Jelikož k tomu použiju jenom mikrovlnku, tak si to taky tak dá brát, ne? A tak jsem si říkal, že už je asi nejspíš nejvyšší čas na to konečně zase udělat nějaký další pokračování na tady toto moje vařeníčko. Vítejte lidi u nového videjka, dneska si uvaříme další japonskou divnost. Dneska mám tady totiž zase DIY, takový krásný malinkatej set, ve kterém si budeme dneska dělat tajaky, pokud to teda dobře správně vyslovuju. A ještě nějaký další jiný blbůstky, jo, hlavně prostě bete to tak, že budeme dělat hlavně tady tuhle tu rybičku. Teď já fakt jenom doufám, že to mi dobře vidět. No prostě tady ta rybička, kámo, prostě to je taková ta známá pochoutka, kterou si dávají doma Japonci na nějakých těch food storech. Teda street foodech, bože můj. Já když jsem byl v Japonsku, tak já jsem si to tam nedal, teď toho celkem lituju, protože aspoň bych to mohl porovnat jako s realitou, když to tady budu dělat jakoby s tímhletím. Ale jsem celkem reálně zvědavý, jak to bude reálně chutnat. Abyste jenom věděli, co by to teda mělo být. Měly by to být nějaký dvě placičky, nějaký jako těstíčko a vevnitř by měla být nějaká jakoby švestková náplň, nebo oni se dělají jako ve více do nějakých verzích, ale pokud se dobře pamatuju, tak to tam takhle většinou bývávalo. Samozřejmě potom k tomu ještě budeme dělat nějaký další dvě věci, nějakou, nevím, bílou hmotu s červeným něčím uprostřed. A pak tady jsou nějaký tři kuličky, jak kdyby v karamelu a ještě nějaký pití, no tak na to jsem mega zvědavej. Já to vůbec, kámo, nebudu zdržovat, hrozně se na to těším, protože hrozně dlouho jsem nic takového zase nenatáčel, tak jsem si říkal, že už bych konečně mohl udělat nějaký pokračování. Já vím, že se vám to většinou hrozně líbí. Bylo, že jsem vždycky tady s tím dělal úplně hrozný kraviny a vůbec jsem to totálně jako nedával dohromady. Ale věřím tomu, že to nakonec dopadne dobře, teda doufám. Pokud se vám toto videjko bude líbit a chtěli byste do budoucna další pokračování, tak samozřejmě hoďte like. Mrkněte se samozřejmě na můj Instagram a hoďte mi tam follow, za to budu strašně moc rád. No a já to už jdu konečně teda otevřít, protože jsem mega zvědavý, kámo, jak dlouho mi to dneska bude trvat. Takže jako vždycky máme tady nějaký ten setík, co vlastně budeme všechno potřebovat. No a taky jako vždycky, tak většinou tady máte i nějaký předdělaný věci. Vypadá to spíš, kdyby to bylo udělané, jakože na tom to máte servírovat. No nevím, jestli bych chtěl servírovat na takovýmhle sáčku. Vevnitř se jako vždycky nachází zase nějaká ta krabička nebo mistička, nebo jak to mám chápat. Mám tady i kelímek na to pití potom do budoucna, ale kámo, dokonce i párátko, tyjo. No jasně, to je na ty kuličky, že to dává logiku, takže párátko dám zatím stranou. Mám tady takovouhle lžičku, kámo, to je topovka, to vypadá velmi dobře. No a hlavně tady ta mistička, do který to všechno teda budeme odlejvat, budeme tam dávat nějaký ty věci a podobně. Jinak by the way, pro ty z vás, co vzpomínáte na moji krásnou vodu, kterou jsem vždycky používal na tohleto krásné vaření, tak ryb už ji nemám, mám malou verzi. Takže bych poprosil, že F-ko do komentářů pro moji krásnou slavnou vodu, kterou jsem používal, byla tam dlouho, bohužel při stěhování jsem ji vylil. A tak to si myslím, že už dávno chápete. Nicméně, pojďme to tady nějak teda otevřít, já si vytáhnu všechny tyhle ty pytlíky, které asi nejspíš budeme dneska potřebovat, kurňa, kolik to zase bude, bože můj, tady mám tři pytlíčky. Ale počkej, jako já bych to možná asi neměl dávat k sobě, protože abych to zase nějak nepomíchal a potom ve finále nebudu vědět, co k čemu patří. Takže máme tady teda nějaký růžovej, pak tady máme nějaký tmavý, to vypadá, že to byla čokoláda, a pak tady něco jak kdyby jahodovýho. A tady na druhé straně mám podle mě teda to těstíčko na tu rybičku, a pak tady mám nějakou na tu náplň, to fialový, a tohle to bude podle mě na to pití, jo, něco nějaký, já nevím, nějaký šumák. Ale jsem fakt zvědavý, jak se nám to podaří, protože já tohoto vařeníčko mám fakt bez legrace vždycky rád, je to hrozná sranda, takže jsem zvědavý, jak to dopadne. Já si tady samozřejmě vezmu i ten návod, lomeno recept, který vždycky máte úplně totálně zezadu nějak jako úplně vytištěný, protože bez toho bych vůbec totálně nevěděl, co mám dělat. No a první věc, co dneska budeme teďko dělat, tak tady budeme teda dělat nějakou tu náplň, tu červenou náplň, nevím, co to teda je, evidentně to bude nějaká ta náplň do toho daifuku, protože to je teda tahle ta věcička, co budeme dneska dělat, tak to je to daifuku. Já mám, ale jako nevím, jestli to fakt vyslovuju správně, ale nehejtěte mě, je to těžký na vyslovení. Dobře, pojďme se do toho rovnou vrhnout. Já jsem koukal, že na začátek bychom prej měli dát vodu tady do tohohle krásného malinkatého otvoru, takže tam má na féra prostě naleju. Prej tam mám dát jenom jednu lžičku tady tohohle, jo, jako to si děláte ze mě srandu. Jak mám sakra odměřit jednu lžičku jenom do toho, já se na to vykašlu, kámo, to zase bude oser. Ale ok, chtěl jsem dělat tohoto videjko, takže věřím tomu, že mi to tady zase všechno se vyleje a budu muset tady zase hledat nějaký hadr, kámo. Už to úplně totálně vidím, takže schválně, už mi to tady kape nějak. Ok, jednu
jednu lžičku, jo? Ani trochu víc, jo, prosím tě. Jestli dáš víc, tak to zase bude mít úplně divnou hustotu a zase to bude úplně napěst, takže schválně, kámo, počkej, jsem tady dala moc málo, a ještě trošku, ho, kámo. Bez legrace, mně se to podařilo, kam já mám jenom jednu lžičku a teďka to tam musím nalejt. Dobré, prosím tě, nalej to tam. Kámo, já se divím, mě to reálně dneska jde v pohodě, co se sakra se mnou děje, jsem asi dospěl. Počkej, já to by dávalo logiku, že jo, když jsem to netočil taky 2 roky, co? Do toho mám prej dát tady nějaký teda ten růžovej pytlíček, který bude asi nějak jako jahodovej nebo něco takovýho. A mám to do toho prej nasypat, tak to tam má reálně jdu nasypat. Mám to tam nasypaný a prej mám vzít to párátko a mám reálně to zamíchat. A prej potom mám čekat nějakých 10 minut. A po těch 10 minutách tak prej by to mělo stvrdnout nebo nějak zhoustnout. Takže jsem celkem zvědavý, jako jestli to opravdu bude realita nebo ne. Jo. Ale já to teďko teda nějak zamíchat, aby se to teda nějak kompletně všechno spojilo. A jsem fakt zvědavý, jestli z toho bude jak nějaký želé, nebo nevím, mně to tak jako přišlo, že to je něco jak želé. Hej, ale to je fakt hustý, reálně, já to tady míchám, ono fakt z toho začíná být jak kdyby taková divná hmota, prostě fakt jak želec, takovýho. Tohle, jestli si tady udělám svoje vlastní želé, tak to bude fakt hustý. Ale mám to asi jakože zamíchaný, schválně jak to chutná. To je to fakt jak želé, jahodový želé, kámo, mega dobrý a už se těším, až to ochutnám kompletně celý. Takže tak jako druhou věc, momentálně máme jít vytvořit moči. Nevím, jestli znáte, co to je moči, ale jednoduše jsou to takový ty kuličky, které tam máme v podstatě potom napíchnout na to párátko. A zároveň bychom je potom měli vymáchat jak kdyby v nějakým tom karamelu nebo něčem takovým, mně to tak aspoň přijde. Já jsem si momentálně oddělil tu větší část, do které potom budeme dávat nebo budeme v tom dělat ty rybičky, ale já jsem to teďko oddělal a můžeme momentálně začít dělat ty moči, ty malý kuličky mám na mysli. Teď mám prej nalejt vodu tady do tohohle většího kalíšku, který je docela jako velký, ale ona tam je udělaná jako taková malá ryska a tu mám to po tu rysku jakoby nějak nalejt, tak doufám, že se mi to podaří, že to zase nepřeleju. Schválně jednoduše to tam má naleju a já si myslím, že úplně totálně v cajku, jo. Hele, je tam možná lehce trošku víc vody, ale myslím si, že by to nemělo dělat žádný problém, jo. Teďko jsem akorát vzal nějaký ten lehce růžovej takový pytlíček a v tom by měla být nějaká ta směs na ty moči, jo. Schválně to tam teda jdu nasypat a uvidíme jako jakou teda hustotu nebo texturu to v podstatě ono jako udělá, protože taky by mi to ty krásu zajímalo, protože ono ty moči, co tak dobře jako já vím, nebo co si jako pamatuju, tak by měly být takový jako žužlavý, nebo jak to mám prostě vysvětlit. No prostě to mají být takový kuličky, jo, takže uvidíme, jsem na to mega zvědavý, uvidíte za chviličku snad sami, jestli se mi to vůbec podaří, ale já věřím tomu, že jo. Tohle to mám tentokrát uplácat tady touhletou mojí krásnou plácačkou, co jsem k tomu dostal, takže já to jdu dát nějak dohromady a uvidíme jako co se z toho vytvoří, jako. Teda jako ne, že ne, už to teda pěkně zhoustlo a mám od toho úplně totálně zadělanou tu lžičku, jo, tak je taky vtipný, jak to pe se to matlá, to je šílený. No ale jako hmotu už mám asi nejspíš vyřešenou, jakože jak na to koukám. A teďko mám za úkol dvě určitý věci. Prej to teda mám teda udělaný teda, no, vystřihnout si to tady nějak z toho, dobře? Dobře, pojedeme podle nich, jo, aby se neřeklo. Takže, kámo, to vůbec nepůjde na tom dělat. No dobře, nějak jsem to teda nějak tady dal dohromady a mám teda to tady nějak předdělaný. Já teďko mám teďko tu hmotu, co jsem si teďko v tom udělal, vzít a rozdělit to na ty 3 kuličky a zároveň na takový dlouhej tenkej proužek. Na což já jsem docela jako zvědavý, jak se mi to teda jako podaří, ale jdem se o to teda jako vrhnout, jinak teda ta hmota vypadá nějak takhle. A je to úplně takový jako fluffy hrozně, jo, je to hrozně divný, úplně takový jak hopík, já bych to klidně hodil má vozem, jo, ale to dělat nebudu. Dobré, pojďme se do toho teda nějak vrhnout, nevím jak ty kuličky mají být teda jako velký, ale já si myslím, že bych něco z toho jako nějak vytvořit mohl, ne? Samozřejmě ty moje kuličky teda nebudou vůbec dokonalý, s tím jako vůbec totálně nepočítejte, to nebudou prostě dokonalý kuličky, ale ty vole, to je zase až moc velký, ty vole, já budu ještě muset ubírat, ne? Ale budeme se tvářit, že to je kulička, jo, a mám jí teda nějakou jako udělanou, hele, jo, vypadá to cca jak kulička, jsem spokojený. Hlavně aby všechny ty 3 kuličky byly nějak víceméně stejný, no. Aby náhodou se nestalo to, že jedna kulička je mrňavá, druhá kulička je extrémně velká, no rozumíme si, no to se mi stalo zrovna ačko, tyjo. Páni, tak já tady z týhletý předchozí trošičku uberu a dáme to teda do týhletý zase, jo. A jo, teďko ty kuličky víceméně jsou stejný, takže jsem spokojený. Aspoň něco. A ještě teda udělat nějak tu třetí, takže snad se mi podaří udělat nějak jako stejnou velikost. No, ne, nedaří, ještě musím trošku přidat. Hele, jako ty 3 kuličky mám víceméně
víceméně asi jako hotový. Já jsem jako spokojený, nevím, jestli tam krásně vidíte nebo ne. Já jsem spokojený. Nicméně s tím zbytkem máme teda udělat to, že máme to teda udělat v nějaký jakože ruličky, když to takhle blbě řeknu, která bude celkem jako dlouhá a potom ji teda následně nějak jako roztáhneme a uděláme z toho, jak kdybychom dělali rejži na suši. No, nevím, jestli to dobře popisuju, ale tak nějak bych já si to popisoval jako asi. Jo? Říkám, já už to fakt asi jako mám rozdělený, to jo. Trošku si říkám, jestli to náhodou nemám trošku větší, než to má být, což mi přijde trošičku divný, ale řešit to nebudu. Tak či tak to mám vyřešený a mám to teda prej ještě teda roztáhnout na to, aby to teda bylo teda právě extrémně velký, jo. Ale já to mám asi vyřešený, mám to rozdělený, mám to udělaný, jsem spokojený. Jenže teďko přichází druhá část dnešního vaření a to to, že jdeme udělat teda nějaký ty rybičky, které se musí právě dát do mikrovlnky, aby se to nějak upeklo. A to mám prej udělat tak, že prej si mám zase znova vzít tady tuhletu lističku, znova tam dát stejný počet té vody, takže já to tam zase dám po tu risku. A dáme tam tenhle ten extrémně velký pytlíček a budeme dělat nějaký to těstíčko. Kámo, z toho jo, už mi to tady sype se, kurňa. Tohle by se teda prej mělo udělat nějaký teda to těstíčko na ty rybičky, takže jsem mega zvědavý, ty krásové, jestli se mi to fakt podaří potom upéct nebo ne, jo. Já fakt doufám, že jo, že bude všechno v pohodě. Jdeme to samozřejmě zase znova zamíchat, uděláme z toho teda nějaký to těsto a jo, za chvilku půjdu už na mikrovlnku. Ok, je z toho teda taková jako kašička, dejme tomu v podstatě fakt jako čušte na to, ty krásové, je to je z toho fakt taková kašička. A to bych teda prej měl dát tady do těch rybiček, tak já to tam teda jdu nějak jako teda nandat, doufám, že mi to teda nebude nějak tady kapat nebo něco podobného. Jo, fakt je to tekutý jak hovado, ty krásové, čumím a nevím, jestli to mám dát taky po nějakou risku nebo jako já. Myslím si, že tam budu dávat asi tolik toho těstíčka, kolik ho budu mít, jo, samozřejmě, jo, asi to nebudu nějak jako se tady omezovat na to, prostě to tam teda nějak rozdělím a uvidíme, jak se to tam teda samozřejmě rozprostře. Chtěl bych to tam rozprostřít úplně do všech těch koutů, aby teda byla úplně kompletně celá ta ryba udělaná, ale to samozřejmě uvidíme, no. Mám to tam asi nejspíš daný kompletně všechno, čušte na to, jak je to lidi plný, úplně totálně, já to nechci moc nahybat, aby to ještě z toho nevyteklo, že jo. Tohle to já teďko půjdu dát do mikrovlnky, je to teda udělaný a mám to teda prej dát na, pokud máte 500 W mikrovlnku, tak na 40 sekund, když máte 600 W mikrovlnku, tak prej na 30 sekund. A já mám blbej dojem, že my máme 800 W, takže to tam dám asi nejspíš jenom na 20 sekund. A uvidíme, jak to dopadne, případně to tam dám ještě na 10 sekund, no takže uvidíme, jak to dopadne, držte mi lidi palce, ať se to podaří. Ty jo lidi, nečekal jsem, že to dopadne tak dobře. Ty kráso, je z toho taková, já nevím jak to říct, taková buchtička, ale fakt jako vypadá to dobře, dopadlo to dle mého fakt dobře. Zároveň já jsem si vymyl teda tady tu vaničku, protože ještě teďko budeme používat, takže na to se rovnou za chvilku podíváme. Teďko ale musíme si udělat nějakou tu švestkovou náplň, o který jsem momentálně na začátku mluvil, kterou budeme právě dávat tady do tohohle dovnitř. Zase si to tady teda naplním teda vodou do tohohle kalíšku. Tentokrát jsem to docela jako odhadnul docela hodně dobře. Ale to není švestková náplň, to je jak kdyby to byla čokoládová. Úplně cítím čokoládu jak svin, no tak jako dobrý, ale já si pamatuju, že fakt většinou dělávalo se nějaký jakovýhle jako ty švestkový náplně. Ok, why not, pro mě líp, protože já moc ty švestkový náplně asi jako nebudu moc, nebo nemusím, takhle to chci říct. Já tohoto teda zase musím zamíchat, aby jsme si teda udělali nějakou tu takovou jako rádoby čokoládu, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. A hlavně jsem zvědavý, jak to bude i chutnat, protože ne jako takovouhle jako na rychlou udělanou čokoládu, uvidíme, no. Extrémně to voní jako čokoláda, kámo. Úplně mám teďko hroznou chuť si dát něco čokoládového, jak sviň. Mám takový blbej dojem, že jsem to teďko momentálně podělal, protože tady teďko na to koukám a tam je napsaný, že se tam mají dát jenom dvě lžičky té vody. Teď mi to tady vykydlo ještě, že se tam prý mají dát jenom dvě lžičky té vody a já jsem to tam dal přesně po tu risku zase. Kámo, tak mi říkej, ještě budu teďko extrémně petekutý, no to vidíte sami, ty kráso. To je v hajzlu. V tom případě jako nevím, jak já spojím teďko ty tu rybičku, aby mi to z toho nevytejkalo, kámo, já jsem fakt retard. No co se dá dělat, jako už s tím nic jako neudělám, no, maximálně kdybych to dal do lednice, tak mi to maximálně nějak trochu stůhne, ale to bude trvat půl dne, že jo. Ok, no jdem se do toho vrhnout, hele, mám teda tady tohleto a tady vezmu teda jednu lžičku, nebo dejme tomu půlku lžičky a to bych prej měl dát takhle krásně teda jako na spodek tohodle bílýho. Zároveň teda na to bych prej měl dát teda nějakou tady tu jahůdku a tu tam mám prej jako dát nějak, kamo jo, to je fakt jak žele, ono mě to fakt stuhlo. Počkej, tu jahůdku já zkusím teda vyklopit teďko schválně. Říkám pojď ven, tak pojď ven, no,
Ale to je fakt jak želé, to je super, kámo. To mě fakt nenapadlo, že máte takhle instantní želé, jo. A to máme dát, kámo, to je tekutý jak sviň. No tak tohoto je fakt jeden velký fail, ty krásy, jak je to tekutý. Kámo, to z toho stejká, nebo stejká, úplně vyjíždí. A tady toho mám dát teďko nahoru. Ty vole, no tak to mi z toho vytejká jak hovado. Ty vole, to je, no tak to ne, kámo. Hej, to jsem fakt ráně podělal jak sviň. Co se dálo dělat, no, jako... Dělám to poprvé takovouhle věcičku, no kámo, se to rozpojuje, ono se to rozpojuje, no tak. No hele, teda vypadá to velmi, velmi nechutně, ale jako je to, jo, takhle to má vypadat, prej. No tak teda jako tohoto jsem teda silně podělal, teda no, co jako s tím mám teďko jako jinýho dělat, že jo. Tak teď jsem reálně zvědavý, jak se mi podaří udělat ještě tady tyhle ty, kámo, já to neumím vždycky vyslovit, bože. Musím to teda nějak nejdřív dostat teda tady z tohohle a nesmím to nějak teda jako poškodit, protože to samozřejmě chci, aby to mělo krásně tu strukturu té rybičky, jo. Tak doufám, že se mi to podaří, lidi, držte mi palce, protože já fakt chci, aby to byla rybička a ne nějaká divná věc. Hele, jednu rybičku mám a jakože, jo, je to lehce poznat, že by to byla rybička, no, když mám, mě se zase stejně rozpadlo, kámo. To je fakt špatný, já to nechám, já to kašlu na to, nebudu to prostě jak furt spojovat, prostě to nepůjde. Druhou rybičku mám taky vyndanou, takže parádička, já jsem spokojený, no a teď to mám potřít prej tady tou čokoládou, jo, aby tam mezi tím teda byla ta čokoláda, ale já ji tam teda nebudu dávat teda moc, protože to by dopadlo opravdu hodně špatně, bylo by to tekutý jak svin, ještě by to z toho vytejkalo a já to teda jenom potřu, a prostě to dám na sebe a bude to takový jako mini toast, no, když to blbě řeknu, no ale je to potřený, jo, jsem spokojený. Rybičku dám tu druhou přímo na to, ale nechce se to nějak moc teda jako spojit, no ale jako něco teda je tam vyřešený, jo, teda, no, kámo, to se fakt nepodařilo, to se fakt nepodařilo, ještě mi to z toho bude vytejkat, bože můj. No teda jako dneska je to zatím jako fail za failem, teda vám řeknu, jako ne, že ne, jo, moc se mi to teda jako nedaří. A to jenom vlastně kvůli tomu, že jsem prostě tady do toho dal víc vody, než tam mělo být, no, prostě jsem retard, no. Já jsem si všimnul, že tam mám dát jenom prostě dvě lžičky a ne kompletně to, co jak tam bylo zase zvýrazněný, no. Jako předposlední věc, co dneska teda budeme dělat, tak je teda to, že musíme napíchnout teda tady ty moči na to párátko. Jakmile to teda budu mít napíchnutý na to párátko, tak bychom teda si prej měli udělat nějaký ten, nevím, nějakou karamelovou blbost, do který to prostě rádi celý obalíme. Já jsem zvědavý teda, jak to bude celý chutnat, ty kráso. Hele, vidíte to, takhle mám krásně tři kuličky takhle na tom daný. To jsem nepodělal, za což jsem velmi rád. Nicméně teda mám to prej nasypat přímo teda tady k těm rybičkám, kde byly teda ty rybičky, když tam je teda furt trošku jako zbytky sem tam nějakýho toho těsta, ale tak je to, mě to asi jak jako nevadí. Než to tam dám, tak tam prej mám teda dát momentálně dvě lžičky vody, jo, tak já to volíznu. No a dáme tam teda dvě lžičky jako vody, no, když teda chtějí jenom dvě lžičky, jako teďko jsem to tam měl dát a předtím, tak no, aspoň teď to teda dávám správně, no. Do toho nasypem tady nějakou tu směs, takže já to tam teda normálně fere hodím a měl bych právě tyhle ty kuličky v tom nějak jenom obalit a to je víceméně všechno. Takže to teďko tady zase samozřejmě musím nějak teda jako zamíchat a udělat z toho takovou jako směs a mně fakt přijde, jak kdyby to mělo být tak nějaký karamel nebo něco hrozně sladkýho, počkej. No voní to nějak trošku divně, nevím, jako co to, jako k čemu bych to přirovnal. Hele, mám to teda nějak cca udělaný, takže teďko vezmu teda ty kuličky na tom párátku, dám to teďko tady do těch rybiček a nějak to teda v tom teda obalím a jako uvidíme, jak to bude chutnat, no, hele. Mám to v tom teda obalený, jo, je to teda tam udělaný, ale já to teda udělám ještě tak, že já nechci to teda zrovna dávat zrovna vedle na talíř, protože ten talíř by celý byl od toho a myslím si, že by to na tom moc nezůstalo, i když, no. Ale já to v tom ještě víckrát obalím a to takhle tam má na fera plesknu. Tak. A mám to vyřešený. Takže vlastně tři jídla momentálně máme teda vyřešený. Můžete si všimnout, máme tady teda tohle tu rybičku, mám tady ty moči a mám tady tu divnou věc, jak to z toho vytejká. Kámo, to je divný. Teďko už jenom jednu poslední věc, mám si prej udělat nějaký to pitíčko, takže to si myslím, že nebude nic těžkého, teda aspoň já v to doufám. Naleju tam teda nějakou vodu, oni tady teda ukazují, že prej jeden centiák, tak si myslím, že asi tohoto by mělo cca stačit. Naleju tam nějaký ten šumák, nebo co by to tady teda dali.
nejhorším tam teda samozřejmě dám teda, nebožná možná víc vody bych tam teda možná měl dát, koukám, že jeden centiák od zhora. Myslím si, že jako ideální velikost té vody jsem tam teďko jako dal, nasypu tam tadyhle ten nějaký modrý prášek, hej, ono to fakt šumí, hrozně divně to voní, jak kdyby to bylo kámo něco mentolovýho, nebo já nevím. No a jednoduše to ještě celý kompletně zamíchám, protože přece jenom je to nějaký prášek, tak ať to máme teda kompletně celý udělaný a je to tak nějaký šumivý pití, slyšíte to? No a voila lidi, moje jídlo je vyřešené, konečně dneska nebudu vo hladu. No a my jdeme asi nejspíš ochutnávat, protože mám kompletně všechno vyřešený, hotový, já jsem na to natěšený a já nevím, co mám ochutnat jako první. Dobře, začneme tím, co si myslím, že podle mýho bude asi jako nejlepší. Já si myslím, že nejlepší bude teda ta rybička, jo, věřím tomu, že to bude v cajku, přece jenom by to je jakože jenom těstíčko, naplněný vevnitř jako nějakou čokoládou. Hej, co se na tom dá zkazit? Fakt že jo, tak pojďme to vyzkoušet. No, na tom se nedá jako pokazit nic. Jediná škoda je, že opravdu té čokolády tam není víc, že by byla tuší a byla by tam větší vrstva. To je právě ten problém, to, že tam prostě jsem dal víc vody a je to moc tekutý. Ale jinak chuťově je to fakt dobrý. Kámo, reálně mi to připomíná Brumíka. Čokoládovýho Brumíka, bez legrace, prostě Brumík. Tak to mě fakt mile překvapilo, ty krásy, to je fakt dobrý, jako bez legrace. Docela mi to fakt chutná, bych si dal malá feráčko Brumíka, takže jo. Asi si pro něj byl malá feráčko, půjdu skočit k Vietnamcům, abych měl Brumíka. Druhou věc, co si myslím, že by mohla být celkem v pohodě, krom teda tý poslední tamtý, tak si myslím, že by mohly být ty moči. Jo, já si myslím, že by mohly být celkem v cajku, tak pojďme to vyzkoušet, jdu ochutnat jednu tu kuličku. A dobrý, to je dobrý kámo, to je dobrý, jako samozřejmě to dělá hlavně to sladký kolem dokola, tomu dává nějakou chuť, ale já jsem trošku se bál právě tý bílý kuličky, jako co to bude za příchuť, co to vlastně ve finále bude, ale s tou věcí, co je kolem dokola, tak je to fakt dobrý. To na féra fakt čumím, jako musím říct, že to opravdu je dobrý a podle mě to má trošku připomínat právě ten karamel kolem dokola, jak jsem právě říkal, ale dobrý. To jako spokojenost kámo, zatím dvě jídla mě mega chutnají. Nicméně máme tady ale ten můj paskvil. Jako kámo, tohle fakt nevypadá dobře, nevypadá to vůbec hezky, jenom kvůli té čokoládě. Jenom ráno kutí čokoládě. Hele, jdem se do toho vrnout, já tohoto jdu celý dát do pusy a ochutnám to kompletně celý, protože bojím se toho, že kdybych nějak si něco zkousnul, tak se svíteče čokoláda a bude to tady úplně kompletně všude. Pojďme to schválně vyzkoušet, s ním to hezky celý najednou a uvidíme. Reálně mi přijde, že tohoto bylo jako asi nejhorší z těch třech jídel, co jsme tady měli. Vadilo mi tam to jahodový želé, nevím, prostě to mi přišlo k tomu takový jako nic moc. Jako v realitě tam máte asi nejspíš jako reálnou jahodu, předpokládám, jo, ale to jahodový želé mi tam k tomu vůbec nesedlo. Nebylo to nic hroznýho, ale že bych to byl fanoušek, to ne. Tam ty dvě jídla, co byly předtím, byly daleko lepší. Nicméně máme tady ještě pitíčko samozřejmě lidi, jo. Modrou vodu, nevím k čemu bych to přirovnal, kámo. Jako chuťově, jakože co tak cítím. Tak taky jako mentolový, nevím, zajímavý to voní. Uvidíme, jaký to bude. Zajímavě to jako chutná. Nedokážu prostě reálně teďko fakt říct, koukám ještě na tu krabičku, jestli tam není jako nějak jako naznačení, co by to mělo být, ale nedokážu říct, jako jak by to mělo mít příchuť. Možná jestli to nemá být borůvkový, nebo bez legrace, fakt jako nevím. Taková žvejkačková příchuť bych na féra prostě řekl, ale moc mi to nechutná teda, jako žvejkačková příchuť. Nic moc. No a to je všechno z dnešního vaření, lidi. Já doufám, že jste si tohoto videjko užili. Mě to trvalo momentálně 55 minut, abych natočil tohoto videjko, což je docela děsivý, co? Jsem zvědavý, jak dlouhý tohoto video bude, protože už to úplně vidím, že to bude brutálně dlouhý, kámo. Budu to muset nějak sestříhat hrozně moc, jako aby to nebylo tak dlouhý, protože to nechci vydávat tak dlouhý videa. Napište mi do komentářů, jestli jste si to užili, protože já jsem si to užil po dlouhý době zase nějaký takovýhle vařeníčko a víte vy sami, že já mám ty vařeníčka rád. Ale nebojte se, mám tady ještě do budoucna něco připraveného, takže se můžete těšit, že do budoucna budu zase dělat nějaký takovýhle voloviny a snad něco ještě najdu jinýho. Takže se zatím mějte, uvidíme se příště a zatím čus.